Byla jednou jedna loď, na níž byli dva plavci. Jeden se jmenoval kapitán Barbecue, jsem já, a Barbie, to jsem já. Jednoho dne našli zajatce. Ale on je začal obtěžovat. To si jen myslíte, lidi? Jemu nevěřte. A strčil ho do vody. A oni se radovali. Já moc ráčku, A najednou začala velká vodní bouře a všechny je to unášelo. Mě to unáší! A najednou se tam objevil kraken a všechny stáhl do vody. A kraken celou vodu, celou loď sežral. A to je konec. Děkuji za shlédnutí, navíte lajky, odběry a čau.